Tak co, ready? Následky karantény. Trošku se tady vypilo pár láhví a ještě celá ta popelnice je úplně plná. Dneska dáváme warm-up v nejhorším skateparku v Praze, nebo nevím, jestli nejhorší, ale rozhodně jeden z favoritů. Akorát dřív se jezdil fakt hodně, vyrostl je docela dost dobrý skaterů. A jako je hrozný, ale na druhou stranu je to docela zábava, je tady pár věcí, které některý se dá jezdit. Tak jdeme se rozjezdit a užít se ty nádherný překážky. Honza nadšenej, že jo, samozřejmě. Jo, je rejli všude. Jako, abych nebyl úplně přísnej, tak třeba ten rádius je dobrý na naučení. Že to není prostě ani rádius, ani bank, je takový, že se můžete prostě si to v klidu zkusit. Tam ta fůj je coping. Ale celkově ten park je zajímavý, no. Je to složený z kusů, tady ta pyramida má asi 8 kusů, které jsou na sebe naražený, betonových. A tady je zítka, která není ani zítka, ani rail. Když se posadíte na paty, tak na tom jdete jak na railu, tady zase jak na zítce. Pocit railu, bezpečí zítky. Tě právě naučí. Je to tohle tě určitě naučí. Tady jsi začínal skateovat, tak se jezdíš všude. Ještě jsem tady nezačínal. Kámo, ale víš, to je nejhorší? Že tento skatepark je lepší než ten, co jsem byl na Vířově. Je to prostě pyramida, zítka na zemi, tam na ně nebylo, víš co. Takže... To je co říct. Tohle je fakt trash, ale tam to bylo ještě větší trash. Tak ještě vám tady ukážem zbytek překážek a pak jdem na street. Zase tak zábavný, my jsme tady byli celý den, to fakt není. Rail na zemi. To bylo 2.7. Kolem to je znej. Takhle si dá to 2.7. To je hrozný. Ale jako třeba tady ten rail, je úplně skvělý na naučení. To je maličkej, bezpečnej, něco takový dlouho by klidně mohlo být v každém skateparku. To je určitě nejlepší věc, co tady je. Jako nevím, co básník chtěl říct tady tu překážkou, nicméně tady je prostě challenge jenom vymyslet nějaký normální trik. To je hlavolam, to je hlavolam. Nenapadá mě nic. Hlavolam. Ani to přeletět nejde. Nemůžeš vyletět z toho rádiusu, Nemůžeš vyletět z toho rádiusu. Proč ne? Jakoby udělali jsme všechno a už nevíme, co tady máme udělat, víš? Tady to překážka nás porazilo. Prostě skateovat musíte umět na všem, na té nejhorší překážce, co existuje. No. To, no. To je první a poslední trik, co jsem vrátil na té překážce. Ne, nic nedám ani. To bude vajgl. Tohle evidentně nikdo nevědo vyrobil, ale na něco jsem chtěl říct. Skočka! Skočka, no. To je rádius, že? Dneska jsem úplně jinak vybavený, protože spoty na streetu v Praze jsou vždycky problémový. Tak dneska mám vrtačku, desku na rozjezd nebo na dopad. Tady. Když bude někde blbý rozjezd, tak navrtáme plech a budeme mít desku na rozjezd. Prostě se upravíme tak, aby se dalo skejtovat všude. Teď nám ale bude stačit jedna deska. Jdem na to. Vítejte spot. V Česku. Přesně, vítejte v Česku. Na každý spot desku. Jo.
nejlíp, ne? Takže jsme to vychytali a vypadá to, že deska je správně dlouhá. Akorát, když jsem jí dával do toho, tak mi přišla nějaká větší. Jsem fakt lama. Mě dám vrátit. Já se bojím toho dopadu docela. Kurva, vole. Já jsem vám třeba zabil. Kámo, fuj. Libovej odjezd, fakt pocit. Taky tak vrátíte trik a opět se vychutnáte to, jak odjíždíte. Pak tam jsou schody. To ježdění na prkně dostává další rozměr. Tam se nedá udržet tam. Tak teď tě právě zabil. Tak co, back to back? Tak já normálně nevěřím svým očím. A jsme tady jenom z jednoho důvodu, protože Honza řekl, že udělá grind na tomhle fucking trailu. Je mega velký. Takže jsem tlačil na to, aby jsme sem šli a Honza nám teď ukáže, co umí. No! Ha, ah, yes! Dělej teď. Rail kluci fakt hecujou, akorát místo Honzy to zkouší David. A už to udělal tak, že sjel dolů a vyskočil, když zbývá dojet zpátky a už na zem. Nejlíp. Musíme najít tenhle rail akorát na streetu. Ale tady byla mise splněna. Zabil jsi. Hlavně jsi to udělal ty a Honza to neudělal, že? Honza to ještě udělal. Nevím, jakoby co. Nebudem dávat na Honzu žádný pressure, ale David to dal a Honza ne. Tak tohle byl skatepark v Šimkových Sadech. Super park, mám tam hrozně rád a hlavně je tam nejmilejší zpráce snad ze všech skateparků, co znám v Čechách. Nicméně teď jdem dál k Honzovi Tomšovskýmu do Vrtky. Tak, ale David, jsme teď byli v Kralu Pekne a David tam sešlapoval tu velkou rampu. A jeli jsme sem a on říká, jo, jak jsem sešlapoval tu Vrtku v Kralu Pech. Tak říkám, no to nebyla úplně Vrtka, ty vole. Tak co, ready? Nejhorší, když se podíváš jen takhle dolů. Kamo, Honzu vědá, jak to jsem nejlepší. Já jsem tam úplně spocený ruce. Max vymyslel ninja faktor, to je to, že jelikož nejsme schopni v tom skateovat, tak to zkusíme aspoň vyběhnout jako děti. A teď je challenge, kdo to vyběhne, protože Honzovi tamhle zůstal skate a říkal, že se tam někdo musí dostat. Thank you.
Čus, dík za pojezd. Příště, no. Čau, čus. To je pohodička. Na to bych to řekl.